No, můžeš to stopnout. Můžeš. To je přesně. Kámo, to Ty prostě musíš být vážný pohled. To ty kamery. To je fakt to vlastně nejde. kamery se... Nesmí se začít tlemit. Ale fakt, Už to myslím ještě jednou. Natočíme to. Mocať. Tak tady to stačí. Ale ne, já musím být... Jo, tady bude střih. A Ale teďka, vy musíte být za rohem, abyste mě neviděli hnedka. Však jo, my budeme tam a teďka bude ten záběr, jak vytáhneš ten tady a řekneš, jsem tady. No a teďka Ale musím udělat takhle, že přijem takhle. Však jo, A musíš být jako tady. jo dobře. Jakože záběr na Tak jo, no, dělej. Počkej, jdeš? No, je to dobrý. No prdele, já nemám zaplý mapy. Dělej, to vystřihni. Jsem tady. No, Ne, to mám být na schvál, jo? okej, teď. Ale jak to mám? No, ještě jednou, přijdi tam. Počkej, Bordo, zůstaň tam ještě, A jako, chvíli. jako udělat? Prostě, hele, čekuj. Ale tam musí být vidět ten baťo. No. Vůbec se neobracej na mě. Já si musím vzít nějakou roušku, aby nebylo Tak vidět. teď. Dělej, ale fakt už. Čekaj, já se musím rozdechat. Dělej. Tak teď. Jo. A my se otočíme. Prostě úplně- Zase já tady budu jako počítat. 3, 2, nebo to dá takhle, 3, 2, 1. A teď se otočíme. Krucipísek. Takhle. Až to budeš stříhat, tak jak se otočíte a řeknete krucipísek, tak se to takhle přiblíží rychle. Jo. Do prčice se to přiblížilo samo. Já počkejte, naše hlavy se to takový to černýho rámečku, jak vždycky. Se to prostě takhle zúží a jsou vidět ty hlavy a takhle všude černý rámeček. Je to zapnutý. Krucipísek. Ještě ne, než se otočíš, úplně fakt zděšeně. Půl sekundy a pak krucipísek, chápeš? Krucipísek. Jo, tak 3, 2, 1, teď. Počkej. Ještě jednou. Počkej, vlastně takhle. A teďka Burda vykoukne. Jo, to je dobrý, to stačí. Kamo, ty to máš takhle nahoru a dělej rovně, no. Furt fakt se chovej úplně. Jako největší agent. Ne, počkej, víš co udělám? Pak to má nějaká akční hudba. Jo, počkej, jak Simir Gerchan. Dálniční policie. Čemu jo, takhle. Počkej, tohle. Já přijdu takhle a... Zarveš to do kapsy. Už počkej. Jo, tak. No, Máte hajdu zmeškaný hovor. Ježíš, nemluv do toho. Jo, to je dobrý. Asi takhle, jakože tam, kousek na ty garáži. Dobrý. Nestřílej z toho, tak už to pustil jsi? Jo. Ne. Ještě jednou. Co to je? Počkej, dostyčit někomu z toho čumí. Dej, tohle se nedá. Udělám. Tak ještě jednou.
Točíš? Jo. No dobrý. Ještě ten efekt řekl mi o toho střely pak. Udělal jsem tam menší efekty. Asi ne. Teď. A tu ty poběžíš. Jo, to ne, vlastně on po nás. Počkej tam. A teď poběžíš. Tlemíš se ještě jednou. Nebudu dělat to jako to. Vyběhni. Chtělo by to lepší zbraň. Jo, něco tady mám. Cože? Kapesníky? To nejsou ledajaké kapesníky. Jo, a teďka bude... Jsou tam vidět ty Ještě jednou. No a buď prostě, jakmile to bude letět, tak ty zařveš. Krucipísek, jo? Dobře, jsme... Ale fakt to zařvi, ať to je slyšet. No, dělej. Krucipísek! Ale to je špatný, oni jsou moc blízko, ještě, nebo jakoby daleko od tebe. Ještě jednou, ne? Lepší ty takový kapesníky prostě mi děláš obličeje. Krucipísek. No, bum. Krucipísek. To by šlo. Oh no. Oh. Oh no. Hoď mi to. To vystřihnu, dobrý. Davide, vypni to ještě. No, tak hop. Ještě jednou. Ježiši. A pak to zastříhá, aby to letělo takto. No, letělo zdaleka. No, dělej, přebíj to. Ne, počkej, on to se... Počkej, ne, zblízka na ten revolver. Takhle to přebiju, jako jo. No, že dej to do toho prostě. Počkej, 3, 2, 1, teď. Jo, to je dobrý. Ready to... Ty budeme připlácet. Aha, já jsem to natáčel. Davide. Ty jsi fakt, ještě jednou. Davide, pak vidíš, že to tady... Víš, že teď vrazíme do těch dveří. Ale to není žádná groteska. No, Krucipísek. Yes! jo, to by šlo. To se jako je, tam mám... Prostě já si takhle dám tady nohu, jo. A to si mám lehnout na zem. Prostě si tady nějak lehneš na zem a pak se zvíhneš, uděláš beku a já. Jo, to je dobrý. Jež, počkej, já jsem, byli tam vidět ty kola možná, kdybych musel trochu, nebo čekej. Já zkus to pustit, jestli jsou vidět ty kola, tak nejsem jistý. Stopnu to, no. Vyběhni a já si to půjdu. No. Je. No. Ty vyběhni. Nebo počkej, ty vyběhneš a já ti jakože vyrazím, počkej, takhle, pojď sem. Ty vyběhneš, já ti takhle vezmu ruku, chápeš, dám ti ji tady vozit celý a ona ti vykladne prostě ta pistol, chápeš?
No ne, to je moje, to bych jí tam musel. No tak budu muset jakoby najít cestu to. A dávej to tak, abych nebyl v tom záběru od začátku vidět, abych jako Ale čo, vyběhl. já bych vám Jo, jasně, jo. já bych vám tak Už teď se tu stopnu. Zase. jakoby, já bych musela... Tak, to je dobrý, stopni to. Ty jsi tam byl vidět! Ještě jednou. Já to byla jedna. No dobře, tak to bylo na zkoušku. Jo, to je dobrý. No, teď. Jo, to je dobrý, to je dobrý. No. Jako prostě záběr a pak si řeknu. Asi bych měl bojovat, ne? A vyběhnu tam prostě. Počkej, Jo, takže- takže já to nemám ty. Jo. Natáčíš to? Jo. Počkej. Co? Já bych třeba udělal takhle jako, že pomalu půjdu a takhle jako by to. Tak jo, už to natáčíš. Asi bych měl bojovat, ne? Easy. Ne, musíš tam to vyhnout dřív, já chci udělat freestyle. Tak to je dobrý. A teďka ty dělej ten freestyle. Tady teďka jak se vyhejbáš. Na kamení. Tam pak budou ty půlky. Na kamení to nedáváš, nebo co? Jako bude to bolet. No. Tak co? Takže já pak budu. Oh shit. Jo, asi jo. A to uděláme pak zvláštní záběr. Jo, teďka uděláme Umírat- zvláštní záběr, jak umírat si tady scéna. chcípneš. Jo, a tam... Tak dělej. Jak tam uděláš prostě ty krvavý rány vlastně, jak bude. Jo, tam prostě udělám nějaký flíček. To bude takový to. Tak jo. Ale tam bude poslední do hlavy. Tak to ne, to budu moc dlouho animovat, to se mi nechce. Na celé. Tak jo, teďka ty vždycky 3krát nějak, prostě, že ti to škublo. To je dobrý, to je dobrý. To jsi posral chlapečku. Je to tam vidět? Ne, ještě jednou. Ale já nechci. Se nechám kopat. A přijde to přestat. Počkej, kdo to přiblížil? Už vím, proč to není vidět. To jsi posral chlapečku. To ne! Kámo, zbuď se, dělej! Pojď, Musíme znova. Přežiju to, jo? Nebo co? Jo, přežiješ. Co? Jo nebo ne? jo, já mu prostě takhle vrazím a ono jenom. Jo. Tak jo, Dej, survive mode activated. tak jo. Ne, kámo, to nemůžeš teď umřít. Ha. Jo, pojď, dělej. Jdem na něj, hoď. Já počkej, já se ještě budu... Já se ještě... Ona nás pak bude točit, my takhle na něj. Že to nedosáhneme. Ne, to jo, A on bude dělat, oh yeah. Ne, tak to jo, jak bylo u Lukyny, když tam na tom klásku. Tak bylo to bys. Tak jo, teďka běžíme za ním, ty běž. To bude úplný revenge story, já tam budu... Ježiši, teďka hajduch utíkáme za ním. Hej, pojď, rychle, musíme ho dohonit. Ha. Ha, rychle. O, cože? Tak to... Jo, to je dobrý. No nic, nemám to. No, dělej. Ale pojdu tam. No, dělej. Ty bodláky prostě to bude, Hop. jak Sonic, ten Tak skákej. Ale nejsem vidět. A pak to dej, že jsem nahoře. Jo, tak dobře, ne. Ale tam půjdu tudy, protože chci jít od Běž tamhle někam. No a teďka se běž tady sem a poklekni tady. Okay. Hajduch poklekne a bude dobrý.
Jo, to je dobrý. Ale měl si poklechnout někde tady. Tak ještě jednou. Ještě. Jo, prostě si klekni. No, No. cože? On je nahoře. To jsme neměli v popisu práce. Jdem na pivo, ne? Nebo to udělám ještě jednou, musím trošku zvát. Dost jako Ti dám slyšet. Jak to se dám? Oh, mě málem spadla ta kamera. Ještě jednou. Ty vole, on je nahoře. To jsme neměli v popisu práce. Končíme. Jdem na Já pivo. jsem to netočil. Ty bobo. Ještě jednou. Ty vole, on je nahoře. To jsme neměli v popisu práce. Jdem na pivo, ne? Teď se bude taková takovou revolver. Jo. Tak to zapni. No, hotovo. Jo? Tak